Dobrý den, moc vás zdravím. Jmenuji se Tereza Štěpánková a ráda bych vás pozvala na koncert, který se uskuteční 17. září od 7:30 v Zámecké jízdárně. Na koncertě spolu se mnou vystoupí moji výborní kolegové basbariton Adam Plachetka a tenor Daniel Matoušek. Na programu bude Mozartova hudba a koncert bude v doprovodu Komorní filharmonie Pardubice pod taktovkou Jana Kučery. Já se moc těším a doufám, že se tam potkáme.